Dobrý, dobrý, dobrý. Dobrý. Teď tam máš měřit, ale náš, co měl. Dobrý. Pojď, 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 dobrý, dobrý, dobrý. Švěj, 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 rozhlas, jeden. Pojď, ještě. Já jeden. Pojď, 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 pojď. A teď jdeš. Pojď, pojď, pojď. Ještě. Pojď, Martin. Pojď, Martin. Pojď. Bacha, klouži to. Vydrž. Ježiš, ježiš. Jo. Jo, jo, jo. Bacha, klouže to ať jde. Dobrý. Bacha, brdečku. Nedívej se. Dobrý, dorožeš, běž! Běž! Tak vidíš, že na vyzorování, jo?